To jsem posral. Sorry, Kili, ne, můžu... Ne, dobře. Takže já jsem Mandarin a tohle jsou zajímavosti a fakta k třetímu Ironmanovi. OK. V době, kdy vyšel tenhle ten film, se jednalo o první solový film z MCU, kdy hlavní záporák neměl podobný nebo až skoro totožný schopnosti jako hlavní hrdina. Původní délka filmu byla 3 hodiny a 15 minut, než byl film nakonec sestříhaný do přijatelné délky 2 hodiny a 10 minut. V komiksu byl Iron Patriot alter ego Spider-Manovského záporáka Normana Osborna, který teda založil Dark Avengers. Já teda za sebe doufám, že se v MCU někdy Normana Osborna dočkáme a doufám, že bude hrát Matthew McConaughey. Alright. Z flashbackový scény má Tony na párty vysačku s nápisem You know who I am, což je vyloženě přeloženo jako Vy víte, kdo já jsem. Tohle měl nějakou dobu i sám Robert Downey Jr. v popisku na svém Twitteru. Robert Downey Jr. se objevil ve všech prvních filmech další fáze MCU. V první to byl Iron Man, ve druhé fáze to byl Iron Man 3 a ve třetí to byl Captain America Civil War. Hlavní slovo při výběru režiséra měl samotný Robert Downey Jr. Ten si vybral Shina Blacka, se kterým už natočil Kiss Kiss Bang Bang. Pokud jste to teda ještě neviděli, tak určitě doporučím, je to bezvadný film, který určitě udělám někde recenzi. Stejně jako předešlý film Roberta Downeyho Jr. a Shina Blacka Kiss Kiss Bang Bang, se i Iron Man 3 odehrává během období Vánoc a také je vyprávěný ve formě flashbacku. Prezident USA se jmenuje Ellis, což je posta spisovatele Warrenu Ellisovi, který vytvořil komiks Extremis, ze kterého tady ten snímek volně čerpá. Tvůrci filmu intenzivně hledali mladého herce, který by zahrál roli Hartleyho, toho kluka, kterého teda Tony Stark potká v Tennessee. Když roli teda nakonec vydal Ty Simpkins, Robert Downey Jr. mu osobně zavolal, aby mu oznámil, že roli získal. Navíc se teda proslýchá, že by se Hartley měl opět objevit v Avengers 40, což by bylo fajn, protože já tu postavu mám fakt rád. Ve filmu si na sebe Pepper Potts oblíkne ironmanovský brnění. To byl nápad Roberta Downey Jr., který chtěl, aby měla Pepper nějakou aktivnější roli. Navíc to odkazuje i na komiksy, kde se Pepper stala superhrdinkou v ironmanovském brnění s názvem Rescue. Do role Aldriche Kleina tvůrci zvažovali obsadit Jude Law, který si už s RDGM zahrál ve filmech Sherlock Holmes a jeho volným pokračování Hra stínu. Jude Law si nakonec teda v MCU zahraje kapitána Marvela ve snímku Captain Marvel. Rozpočet filmu byl původně 140 milionů dolarů. Studio Marvel ale úspěch filmu Avengers natolik potěšil, že přidal další 60 milionů, čím se stal po Avengers do té doby druhým nejdražším marvelovským filmem. V původní verzi scénáře měl vypadat závěrečný souboj jinak. Při boji by byl Tony a Rhodey obklopený vojákama Extremis a poté by je teda vyrušil Trevor, u kterého by se ukázalo, že si nechal do těla převést virus Extremis. Potom by teda Trevor explodoval a zranil by i vojáky kolem sebe. Ve filmu se měla objevit i Scarlett Johansson jako Black Widow. Aby nebyl film ale moc přeplněný kvůli velkému množství vedlejších postav, nakonec teda ve filmu neobjevila. Mezi komiksovou předlohou Iron Man Extremis, ze kterého film čerpal, je několik zásadních rozdílů. První je teda ten, že v komiksu se virem Extremis nechá dobrovolně nakazit sám Tony Stark, aby dostal potřebnou sílu pro boj s nepřítelem, ale ve filmu se virem nakazí Pepper Potts a navíc nedobrovolně. Dalším rozdílem je třeba například i postava Aldriche Killina, který má v komiksu na rozdíl od filmu pouze menší roli a spáchá hned na začátku možná na nějaký druhý stránce sebevraždu. Dalším rozdílem jsou i třeba schopnosti Extremis a jeho vizuální zpracování. Prsten na Mandarinovi právě maličku je stejný, jako měl západa Kráza z prvního Ironmana. Stejně jako v dalším filmu od Shina Blacka Smrtonosná zbraň 2 z roku 1989, tak i tady je hlavní hrdina napadený ve svém domě na paláži helikoptérama, zatímco se pokouší zachránit svou dívku. Post-credit scéna s doktorem Brucem Bannerem byl nápad Roberta Downeyho Jr. V původním návrhu měl ale v post-credit scéně odletět Iron Man do vesmíru, kde by se potkal se strážcima galaxie. V Guardians of the Galaxy měl mít potom i Iron Man cameo. A zajímavostí nenakonec? Rebecca Hall potvrdila, že původně měla být hlavní záparákem její postava Maya Hansen, ale Marvel se bál, že pokud by byl hlavní záparák ženská, děti by si nekupovali hračky s holčičím záporákem. Takže to je pro dnešek všechno k zajímavostnému faktům. Podívejte se na seznam dole v odkazu videa. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, nezapomeňte dát odběr, anebo se můžete podívat na další videa tady.